Ahojky lidičky, je tady 10 ráno, vás je asi 8, takže nový den, začalo to složitě, to nový vlastně dítě, ten Lukmánek, tak ten se v noci nejenom počural a pročural tu madraci, ale i se pokakal, prostě ten je opravdu jako z nejhorších podmínek, takže s tím prostě to děláme jako od začátku pole, ale prostě zvládáme to, to je on, jo, jinak je prostě hodnej, jinak dneska, včera jsme zlikvidovali tady kuchyň bývalou, musíme přesnout, to bylo hrozný. Tady vidíte, že postavili už zeď. Arjuni, say hello. Hello. Goody. Tam vidíte, Dada už od rána meje nějaký věci. Tady za chvíli do kostela, to tady musíme prostě tolerovat. Tady vidíte, propagujeme prostě Slovensko. No jasné. Joško, řekněte vy, co máte dneska za úkol vy, co jdete dělat? Flákat se, nebo opalovat, nebo co? No, to bych se zase konečně rád poflákal. Ale jdeme postavit zeď, jdeme se pohrát s dětmi. A asi budeme pomáhat s večerou, alebo tak no, s těmi kalimancami. Co je dneska na plánu s kalimancema? No, dneska nám zabijou kozu a připraví nám sváteční večeři. Tak. Přesně, no. Musíme udělat společnou oslavu tady pro naše děti a tak dál, aby jsme měli dobrůdky, sice nepodporujeme úplně jako zabíjení zvířátek, ale prostě máme jednu kozu navíc a nikdo nám ji nechce koupit a my prostě už se o ní nezvládáme starat. Tak ne, to se třeba zase nové jednu pro té kozy. Mm-hmm. Tady se suší ta pročuraná madrace. Já vám ukážu, jak to tady ještě vypadá. Tady už to vyklidili ty rodiny. Takže všichni už jsou pryč, včera se doodstěhovali, takže tady vidíte, tady je takovýhle bordel. Tak tuhle místnost jsme ještě vůbec nezvládli, to bude nějaký sklad, to vymyslíme. Tady to je to samý, tady to bude asi ještě horší, ješkoj oči, tady jsem se nedíval o tý... No, ono to je nějak zamčený, tak to musím zjistit, kudy se tam dostat. Tady teda jsou různý místnosti a včera nám uvolnili tohle. Tohle jsou dvou místnosti, tady by měli žít dobrovolníci, vidíte, že tady zatím vůbec nic není, to je prostě holobit. Takže dneska musím teďka za chvilku jet pro barvu a musíme to tady jakoby natřít, protože ty stěny, já nemusíte vidět, ale prostě vypadá to hrozně. Takže tady to musíme dneska rekonstruovat, ještě to budu asi dělat já, zatímco Joška s Lenkou budou dělat tu zeď, Miro jim bude míchat cement, plus on neje. Martin dneska má za úkol se starat. Když se dostává, tak to už budeš mít kopu práce za sebou, víš, už budeš víc se možná věnovat. Jo, já jim ukážu. A tak, pojďme jim to ukázat, no. ať to vidí. Tak jsme postavili toto. Jako není to úplně dokonalé, ještě to chcem zastírkovat a tak. Jo. Jinak, kdybyste se ptali, proč to necháme stavit Afričané, je to tím, že prostě opravdu už nemám vůbec žádný peníze a prostě radši, než aby jsme zaplatili. Ale Afričané to stavali takovou rychlostí, jak já, keď jsem to stával prvýkrát v Afrike. No. Jo, takže podívejte, tady to je dál dostavený, to všechno se musí kvůli těm vládním nařízením, jo. Uh-huh. Jinak tamhle si vidíte, tady prostě na některé místa dáváme jenom plot, jakoby drátěný, jo, ale někde prostě musí kvůli podle... Kvůli zvěrátám a takhle, ona tu běhají kurence všade. Kurence, no, tady je strašný ty, tak tady máme čanga, takže každý den tady prostě mícháme cementy do toho, děti. No. Tak ukážem to tady, Joško, co, jak to, krásný. Tady už jste to vybetonovali a máte připravený? No to je základ, no máme jakože čiary, lebo dole je kamenie a betón a na to jsme dali takto dvě tehly a na ty tehly už pojde do hora stěna. Super, super. Mm-hmm. No a tady zase natáhneme ten plot vrátěnej, veď? No, to bych. A jinak tady vidíte to smetisko, tady to musíme nějak vymyslet, mambo. To vyčistíme nějak. A tady hello. Teoreticky někde bychom mohli postavit nějaké hojdačky. Jo, tak, to tamhle na tom. A to jsme vymysleli projekt, to zajímá nás to, protože my původně jsme chtěli dát houpačky sem, jo? Tady vidíte Sharon, naší zlatíčko, to nás podchrání. I děti hlídá, třeba když děti utečou, jak ona za nima běží. Tady jsme chtěli po ně hojdačky, no že je problém každý den, co se děje. Řekni to Joško, co se tady děje, když vy makáte. No keď my tu pozeráme, my keď tu makáme, tak sem dojde okolo úplně veľa ľudí, akože 15-20 ľudí. Niektorí sa oproje oplo, niektorí si takto sadnú. Vezmú si židli, oni si vezmú židli a takhle z metru na vás koukají, třeba několik hodin v kuse, že jo? No, 2 hodiny určite v kuse pozerajú, jak ono, miešame betón a jak ono, betonujeme cihly. Ja vám to pak natočím taky, ať sa zasmiete. No a tady, takže houpačky problém, protože když postavíme houpačky pro našich pár dětí a tady bude 30 dětí, co se budou na ty houpačky koukat, tak je to hrozně blbý, jo, prostě společensky. No, musíme to postavit tak, aby to bylo prostě pre všetky. No, prostě i pro těch dalších chudých děti. Máme prostě izby, hračky a tak dále, ale také ty společenské věci, že si jich nechceš odrezat od světa, tak tu v Afrike, tí sousedou tu poznají, hrajou se s nimi, čiže... Super. Sharon má ráda zvířat, ty dětičky. Takto na vonku. Přesně, no a ale tady... Třeba, no. Jo, tady vidíte, tohle je prostě běžný místo, takhle vypadají všechny místa v Africe, jo. Prostě přírodní, no. No,
A to není tím, že to přináší jakoby jenom voda, a to je tím, že každý den všichni obyvatelé tady sem nosí odpadky. Tady prostě je tuhle ta cestička, tady si přijdou jako na sráz a hodí to do řeky. Která za tam na druhé straně zase, kde je tu, že to tam je bordel, tak tam zase pasu kozy, hej, čiže ty kozy občas požaruje. No, ale taky na tom odpadku, bordel, no, to tam, to oni se pasou na odpadcích. Takže my zkusíme udělat, záleží, co na to řeknete, my chceme udělat prostě jednoduchý projekt, domluvit se tady s tou vládou a s těma lidma, že to společně tady vyklidíme, vyčistíme, to budou muset oni máknout trošku. A že když oni to tady vyčistí a nebudou to sem dávat, tak my sem postavíme pro ty děti prostě ty houpačky, kolotoč a třeba jako prostě něco, nevím, ten, jak se tomu říká, já jsem úplně vyčerpaný, protože opravdu ani už pořádně nemůžeme spát, jak v noci se budí, že jo, děti, a teď musíte furt od rána večera něco dělat. A pána Lukman, on zkouší její cecíky, protože ona kojí. No. A jo, tady někdo na kole. Uj. No, takže tady prostě to chceme postavit, aby to mohli hrát. A hrozně tím jako stoupneme si u té komunity, a hlavně je důležité, ať si spolu můžou prostě hrát i děti. No, tak nám napište váš názor. Klouzačku jsem chtěl, klouzačka. No, protože z toho siročince si to prostě nemůžeme odníst. Tam prostě to je fakt zabetonovaný a zničili bychom to. A nikdo nám to prostě nechce převíst. A stálo by to tolik, to vykopání, přenošení, převození, museli bychom objednat prostě velký vůz, že by to nakonec skoro stálo jako stejně jako nový. No. A jsou docela už dojebaný za ten rok, protože se o ně nesprávně starali, že jo, samozřejmě ráma a tak dál, takže... No, takže tady je, jako to je náš plán, jo, ještě druhá možnost je tamhle naproti, ale... No, šerono, rostomoučka. Já vám to skvělně zaklidně natočil, abyste viděli, jak to vypadá, no. Takže to je takový jako náš plán, jo. Zajdu dovnitř. Tak. Mají radost. Přemýšlím, co vám ještě ukázat. Ty prázdné místnosti jsem vám ukazoval, dětské pokojičky jste viděli. Dneska naše ráno začalo tím, že asi v 7 ráno, tak jsme zjistili, přibyli za náma děti, že se vlastně Lukman celý tam pokakal, prostě všude byly hovínka okolo záchoda, než tam došel po chodbě, v oblečení, no, takže takovýhle ráno my vždycky máme. Tamhle vidíte už Mira, jak omejvá nádobí, ten to má vždycky za úkol, teď se dosnídalo, takže to musí rychle umýt, protože už zase se musí vařit v oběd. Protože já nevím, jestli to víte, ale tady opravdu vařit. Za první máme sice vařiče, který jakž takž jako fungujou, ale problém je, že ta elektřina tady v Africe je fakt špatná, takže vždycky jde jenom jedna plotínka ještě jako slabě. Takže třeba já jsem včera smažil bramboráky a dělal jsem 10 bramboráků, jsem dělal asi 3 hodiny to tak trvalo. Ale samozřejmě mezi tím, jakoby to tam dáte, ten bramborák, do toho si hrajete s dětma, takže ten, kdo je vevnitř, to je dneska Martin a Táňa vlastně, tak ty vždycky se zároveň starají o děti, protože děti pomáhají s tím vařením. Jo, takže to mám takhle rozdělený, no ale jinak když se vaří jako něco, co potřebujeme fakt reálně uvařit, tak musíme prostě tady, jo. Takže prostě uhlí, tuhle to dřevo, jo, ale tady to taky bude trvat třeba 3 hodiny, jo. Ta úplně běžně, omáčky, než to uvaříte, než se to celý usmaží. A musíte non-stop to jako rozdýmávat a takhle, jo. Takže jenom abyste si fakt nemysleli, tady vidíte rozebranou tu kuchyň, tady máme různý kusy, tady jsme už postavili kus plotu, ten taky potřebujeme na to. Dál tady nám chcípá tu ta chodinka, protože tady vlastně ten saponát furt jde. To je blbý, veď, asi, co myslíš, Miro? Asi, no, co to je rastina? To je něco jako meduňka, tohle je něco jako obří meduňka. Ale ty listy vidíte, jak se takhle jako... No, to musíme jak vymyslet, ale to je poslední, co musíme teď jako nějak řešit. Tamhle vidíte, zkoušíme solár nabít. Náma ho nějak docela zlikvidoval, jak nechal tu baterku vybitou. Tady vidíte masky. Tady je jedna místnost, tady druhá místnost, já nevím, jestli jste to viděli. To vám tak ukážeme, jak žijeme my, jo. Abyste si nemysleli, že žijeme nějak jako luxusně. Ježko, jo, tady si zamkli, tak počkejte, já vám ukážu tady místnost. No, tak tady takhle na zemi. Tady matrace, tam spí ještě další lidi z nás, no a prostě jako takhle, no. Žádný strop, tady si lítají komáři, takže tady tuto je velice, velice pěkná místnostka. Tam vždycky jde někdo, kdo to má za trest z nás velký. No a tady to prostě nevypadá zase o tolik jinak. Víte, Táni, co ty na to říkáš tady na to? Flakáme se furt? No, nemám ten pocit, nestíhám se ani učit, takže... No, Táňa má za 2 dny zkoušku ještě poslední, kterou musí udělat. Mně začal zápis předevčírem, já jsem ještě vůbec ani nestihl na to kouknout, protože tady opravdu... My se nestíháme dost často ani najíst, jo, protože teď... Jo, přesně, mají to všechno sní, ale jinak ty děti mají fakt
Tady je teďka bordel, jo, prosím vás, protože ráno vstali, to je vždycky největší bordel, za chvilku odchází Dada do kostela, takže pak máme vždycky čas jakoby to trošku uklízet, jo, ale vidíte, prostě mají tady stavebnice, jo, všechno možný. Tady jsem vám to neukazoval vzadu možná, tam jsou dva záchody, ty musíme ještě dopře dělat, tady je banán, tamhle pálíme vlastně odpadky, že jo, tady není svoz odpadu, to je hrozně debilní. Vlastně tady je jenom možnost buď to házet do jámy a spálit, anebo to odníst tam, jak jsem vám ukazoval, do řeky. Jo. No, tak přemýšlíme, tamhle jsme vybudovali aspoň kompost a učíme lidi, že všechno organický se může házet na kompost a že to je v pohodě. No, tak to nás zatím jenom tak koukaj, ale postupně se to učí. No a tady tuto je, to je chlapecká místnost a tohle je dívčí místnost plus kuchyňka zatím, protože tady žije s nima ta Dada. Nevíte, vidíte, Táňa už zase vaří rejži. Tady si dala další plotinku. Tady v tom budeš vařit co? To je rejže. No, a tam v tom zkusíš vajíčka. Vajíčka. Jak dlouho myslíš, že to tak bude trvat, než se to vaří? 3 hodiny. Tady vidíte, tohle jsme měli mix na něj. Takováhle vodová kašička, to měli i děti naštěstí, ale my jsme museli taky, no moc to nemáme. Na tu futa. Tady my se tam základní věci, to víte, oni neznají ani pucla, ani nic, jo. Oni si hráli prostě s kamenem a prachem. Skřínka, hračky, tady tuto je Dady, to musíme nějak vymyslet a ona za chvíli do toho kostela. Co máme? Mary tady máme. Ahoj, say hello. What is this? Musíš takhle. No, to ona nechápe zatím, že to není na selfiečko. No, koupelna. Zatím nemáme teplou vodu. My se mejeme denně, prostě tady i dvakrát denně se musí člověk mejít nebo třikrát, tak bez studený je to fakt strašně ledová voda. Ne, ani se nevořívá, ona jde z někam z hloubky. Ale samozřejmě pro děti to máme vymyšlený jinak. Pro děti vždycky vezmeme tady tu ten velký kbelík. Tady máme takovýhle věci, kterýma se to ohřává, to je trošku nebezpečně, ale musíme. A tady někde, tady pod tím je vanička, takže to vždycky naplníme horkou vodou. To taky trvá docela dlouho, než se ohře, takže vždycky musíme jako dopředu plánovat několik hodin, co děláme. A pak v té teplý vodě vždycky posadíme do vaničky a postavíme a mejeme je tady, takže protože oni by jinak brečeli, kdyby to byla úplně studená voda. Tady vidíte kartáčky, to je učíme každý den, dvakrát denně, vidíte, vždycky jsou popsaný, jo, tady je Juma a podobně. A Sawa, ty jsi soupy, ajajaj. A on se chce jenom napít. Magi, No, takhle ty ho přímo z vodovodu. Tak, a tady máme vlastně evropský zákon, a ten jakž tak učíme trošku. Už není pokakaný, takže dobrý. No tak, a Sharon, no, z vodou, ona má asi hlodík. No jo, hodná holčička, ale pojď ven, pojď. Ona občas tak hlídá, když vidí, že se něco děje. Sharon! A já ona vždycky zkontroluje všechno, že jo. No. Sharon je opravdu hodná. Tak, sice nechceme normálně nepovolujeme psům takhle dovnitř, aby šli. Jenom vždycky tak, ať se podívá třeba Sharon. Hele, tady má klíště furt nějaký odporný, musíme vyndat. Bobří klíště. Tak jo, Sharon, Joe, Sharon, jdeme, Sharon. Tak, tady vidíte, tady jsme to už připravili, tady si píšeme denní program, vždycky každý den si rozepíšeme, jo, co kdo má za úkol ty hlavní věci. Sharon, Joe. Tady věšíme, že oprádlo nějakým způsobem, tak, and close the door. No, ještě neumí Lofman, ten je nejnovější, ten je tady 2 dny. No tak doufám, že vidíte, my prostě se fakt jako snažíme, jo, prostě říkám vám všechno fakt úplně na rovinu. Teďka dokonce konečně vidíme přesně, jak se ty věci tady dělají, prostě já bych vám nejradši ještě ukázal na to, že někde jinde video, už je to dlouhý, prostě až uvidíte, sundáme třeba tričko Arjunimu, jo, abyste viděli ty jeho holokaustový prostě ramena, nebo Zachariáška, to je prostě strašný. Jo, každý z těch dětí má něco, některý jsou emočně už jakž takž a společensky a psychologicky stabilizovaný. Jsou ty, co mě třeba znají, že jo, dlouho, prostě, že jo, Juma s Arjunim, tak jako už jsou na tom líp, Mary a Karen taky jako docela, ale Zachariášek je ještě hodně stydlivý, ten jako má radost taky, ten je prostě rád, že jo, že tady je, no a Lukman, to je složitější, no. Teď na nějakou chvíli musíme zastavit, ale jakoby už o víkendu teďka jsem chtěl, prostě zařízeme ty rodiče, dneska pojedu, teďka musím jít pro barvu. Musím jít nakoupit na oběd rychle ještě nějaký potraviny, problém je, že zatím nemáme ledničku, takže to taky komplikuje, v tomhle horku prostě všechno se zkazí, takže my musíme pořád jakoby ty věci koupit a ono prostě i když jenom ty samotné suroviny dost často mát, tak jo, třeba máme nakoupený špagety, který se zastane, ale jinak je to složitý, no, tamhle vidíte, takhle šukají celou noc koze, no. To nás tady vždycky zbudí.
Hotman chce pracovat, no super. A musím pak rychle pojedu do Getty Fonga a jdu teda domluvit, napište mi prosím vás, kdo z vás teda chce ty kroužky, aby jsem to zařídil. Já zatím ty kroužky uděláme to, protože zbyly furt ty vstupy. Teda respektive, kvůli Rámovi to propadlo, ale jelikož to je u firmy mýho afrického táty, takovýho hroznýho vedřiducha, co mlátí svoji ženu, ale prostě Afričan, tak si myslím, že to dokážu ukecat, že jakoby nám to dá, že prostě vlastně tam byly jednou z 20 lekcí jenom, 19 jich propadlo, ale já ho prostě ukecám, nevím, udělám to prostě nějak, že a pána, aja, sáva, tak zametá správně už cement, ten tady ráno děti, a sáva, sápi. No, takže půjdu a domluvím teda ty kroužky. Já jim jenom ukážu přesně, kde to je, řeknu těm rodičům, hele, je to zaplacený, tu ty konkrétní děti, to tam mají napsaný, oni to ví v tom centru, to mají přímo na jména a prostě takhle to zařídíme, jo. Takže to jim dám zatím taky tak, protože to prostě jsme už zaplatili dávno a nechceme, aby to prostě propadlo, ale napište mi do budoucna, můžeme chodit i do té školy, zaplatit přímo školní. Zítra máme docela nabitý program, dneska musím mít vyzvenou uniformy už pro nějaký děti, který dělá tady jeden šefc. Zítra musíme do té školy to zařídit, zaplatit všechno, ještě dozaplatit v obědy, myslím, a takovýhle věci, jo. Takže děláme, co můžeme.